Zdravím vás ľudia, vítajte u ďalšieho dielu z GTA San Andreas Multiplayer. Dnes je tu s nami Shadow CZE. Čus. A sme na rejsu Noční závod po San Andreas. Půlce už. No tak od začiatku mi to laglo internet, všetko. Dúfam, že už mi to nelagne. Tak som ho počkal tam pri vjazde na ostroj. Obětoval jsem druhý místo Koněvo. Třetí. A jsem tě doženul toho zvedací mostu. No, myslím, že to stát, že se zvedne přede mnou, nebo mi to projedou, to je taky čus. Kto tam je? O 2 buleti zase trapný. Hej, připrav si lomeno tankovat a natankuješ to, máš peníze. Ano? Tankovat. Koľko? Tam. Celou dáš 2x enter jenom a natankuje se full. Jo? Dobré. Takže tam nič nemusím napísať, iba... Ne, jenom 2x enter. A tam jde produkuje. Já se budem předělat, to mě vyhodí do vody, už to vidím. Bože, nech uhne. Vidíš, já to říkám prostě. Ať si jede a nemyslel. Jú. Fú. Ešte trochu a už je po tebe. Hej, představ to tankování, to je beta benzina. Hej, už mám. Lomeno tankovat a 2x enter. Hlavně nevystup. Čo mám? Lomeno Jak se objeví tabulka, tak enter a to je všechno. Lomeno tankovat. Ne? Teď. Dobré. To je spolupráce. 1650, to je toľko prachov. Jako kdybys měl zkrachovat. Hej, teď se modulace zvedne za mnou most a mám to vyhrané. Mám krásný náskok akorát. To by byla prdel. Kdyby to vyšlo. Tak musím hnedka doprava. Tady. No tak už sme to raz išli, ne? Ať to vyjde. Nejde. Škoda. No keďže si na ňom a už začne sa dvíhať, tak by bolo prdel. Ale jsem první. On když se zvedne a jsi na něm, tak nemůžeš prostě projet, nemůžeš skočit dolů. To se mi nestalo. Ale teď mu jedu krásně. Ano, tam mě zase někde doženou určitě, co si posledně. Nerad bych. Nevíš, kolik byla odměna, napsal to náhodou? Tak ja si túto trať nepamätám, takže... No já jsem ji jel jenom jednou teďka. Tak si ji taky nepamatuju moc. To je teď někdo proti nám určitě. No, už ho vidím. Tak prosím, bylo dobrý. Mohol by zraziť obidvoch. No, to by nevadilo. Stejně jako proč jedou ten race, když jsou tak daleko od nás. Tak, teď si mám do teď nejsou kidi. Teraz mať takú hlaveň vpredu a strieľať všetko pred sebou. RPGčka. Teda je repa, je. Hlavně nesmím zapomínat teď na tu dálnici od tamto. A tady to nějak udělat zázračně, nevím, to dělat. To je zatáček, bože. Ako to udělal? No, já nevím. Ne, tam, ne, počkať. Niekde by tu mal byť vchod, alebo čo?
Piče, už je pred tebou, kurva. Tak je to volat, teď ho předem na dálnici. O, teraz sa sekol, a parádne. Vidíš, tam je skok. Takhle, jsem se dovnitř. Předěli mě 2 bazénky. Dobré. Tady ho předvedu, jestli mě neblokne. Treba poznať túto mapu jak vlastné nohy, kebyže chceš vyhrávať všetky rejsy. Ako ty vyhrávaš, hej, ale to hovorím za seba. Tohle je moc dlouhý. Lebo jak San Andreasko poznám iba z časti nejaké ulice, víš co? Necelé. Tak no, docela dobře. Takže bloknu. Tak nebloknu. Ježiš, nedaří se mi ho bloknout prostě. Tady ho můžu bloknout, ještě spomenu. Tak ne. Tady? Piče, fú, keď trochu a do teba zozadu nabúra. Ty to nekouže, co to je? Bulletin to musí klouzat taky. Tady nebudu přetěžet nikdy. Už byl blázen. Do boha. Flipuj. Jo, tam ten. Tam spadol dole. Takže si druhý. Měl připravený flip. Máš? Tady flipu, tady je to bohuba. Já pak chci zkusit ten stuntík, jak se mi nepovedl. To jsem mohl taky udělat, pohne. Pojď. Tak ne. Jejku. Teď nevím, jestli jsem to dělal dobře. Co? Je připravený flip, to je to volno. Trošku pomalu. Dám to trošku krajinkou. Jo, dobré. No, nepomohlo to vlastně. Tady ho zkusím předjet, tady bude proti. Hej, to piče, ne. Ja som fú. Dobre, že ma to nevyhodilo. Hej. Nečumět. Ja som nechtia stlačil enter, keď som nemal chat a ma to nevyhodilo z auta. Máš štěstí. Teď říká WTF, jak to udělal. Tohle je jediná výhoda, že vím jump. Teraz budeš prvý. No nevím. Ještě neznám dokonalou tu mapu. Teda race. Ještě mi může dohnat zatáčka. A nebo moc zabíhat záce. Do piče. Klouže to. Kurva, teraz je nejako blokný. Prostě mě nepředjede. Nesmí. Máte zakázaný, prostě mě předjet. Nebo dostane perma. Piče, jak Flipuj! Už som to išiel písať. Opravuj. Proč to píšeš, to ti šitka nahoru, ne? No však, ale v tom strese nerozmýšľam. Aha.
Ja už to radšej budem mal pripravené. To je hrozný blokér. Dejte mi vám. Já jsem rapera radši. Z důvodu blokér. Tu ho skús nejako nabúrať, ty kokos. Jo, teď jsem úplně dostal nápad, jako tam vyblokovat. Čum. Jste se trefil. Tak asi netrefil lampu. Když mi ještě vyblokuje ten druhý, no. Čumhen, počkať. Niekto ma žiadal, aby som vo videu poďakoval hráčovi FreSH. No. A mi dal za to 100 000. What the fuck? Takže ja mu ďakujem. Ale ako, ja som od neho nežiadal tie 100 000, ale... Přiznej se. Jaj. Mi napísal, že je môj veľký fanda, čo tomu neverím. Nejako odrbava. A nejakí ľudia mi písali, že mám pekné videá, takže sa im chcem poďakovať, čo tomu tiež neverím. Išedol má pekné videá. Jasně. Takže odber pre neho. No. Hlavně, že žádný nemám. Ne. Jo, dobrý, neudělal jsem to samou chybu. Jo, to je Cigante! What? Taký nákupný vozík a tak to ťa. A blokuje, ale čím jak to tam zase ušul. Boom. Nazdar. Out. Taký nákupný vozík, keďže nabereš ty kokos v ráhlej s bicyklom, tak sa rozpadne. Jo. Čo? Tak ten je v prdeli, ten je... Čože? Škoda. Já to stihnu. Hej, ty vole, on má speedhack, nebo já nevím. Dokáže flipovat všechno, škoda, že mi nebouchlo auto, ty. A potřebuji repára. Tady je vidět, kdo umí zatáčet, že? Já prostě ho nemůžu předjet, já mám z něho respekt. Už bych ho dávno předjel, a bojím se. Strašný blokér. Joj, nech spraví nejakú chybu. Čo ho zničí, takže jej vybuchol. To by bola sranda. To? Nebo otestovat tam ty cheatem, nechceš se zúčastnit? A repair. Super, to miluju. Jo, dostal jsem ho, tak to je divný. Jedu podle něho a taky to vypadá. Já nechci být druhý. Čumalej, to poďakovanie som si tak všimol, že to som si na listočok napísal, ktorý som pak vkladal do ventilátora, lebo som sa nudil. No ja skúknem, rozdrvený listoček. Aha, tam je nejaké meno. Ne, flipuj. To máš repair. Hmm. Počkaj, teraz je pre tebou, alebo za tebou? Přede mnou. 100 km, já nevím, on má prostě speedhack. Už ho vidím. Ne, to není on. Ne, to je jeho auto. Ale je pořád první. Tak to sa buglo nejako. Ty by mu to padlo. Ne, však to bolo jeho auto, či? Nevím. Bylo tam mělo, nevím jako barvu. Aha, je vpredu. Vidíš, že? Já No, už ho vidím tam. tam. Tyvo, jak může... Tady. Piče mi to je No, nemusíš, dobrý. Co ti je bylo? A mi to seklo, nejako.
Ti to zase padlo? Ne, našťastie ne. Dobre. Už som si konečne stiahol Fraps a dal do toho hneď i čo to? Počkať, čo to je vlastne? Flipuj! Flip. Jak to může dávat? Licenciu, presne. Si skvělý. Tak ale chápeš, bez licencie to môže natáčať akurát 30 sekúnd. Musíš krekne. Čo? Kreknul si to. Ne, ono to... Tam si musíš kúpiť licenciu a ja som si nejako stiahnul takú, čo už majú licenciu. Aha. A to licencia stojí 27 €. Ježiš, co jsem to zase udělal? Dej mi speedhack. To je hrozný. On mě vyhodil bullet. Tu je! Ne, to bol krik. Čím štvorkolka. Ja myslím, že to je on. Ty už ani nerozoznáš čtyřkolku od bulletu. To je špatný. Já ho fakt nevidím. No už je v cíle, takže... Už vyhral závod, to je cigán. Tak si dělám. Ban na něj, ban. Nej, To bude. na konci zlyháme. Bych to doběhnul se. No, aspoň druhý místo. Lepší než třetí. Sláva blogerům, vykřičník. Jseš na sebe pyšnej. Ještě, aby nekde. Tak. Už mám dom, ktorý predávam. Okay. A nejaký shit. Sám fieru. Já mě se diví, proč jsem nevyhrál. Alebo ne, ja nič radšej nepíšem, lebo ešte tu dostanem bitku. Počkaj, a teraz ja, hej. Teraz si idem ukázať ja. Kde je? Tu je moje praslavné autičko, ktoré som daroval firme. Nah, motherfucker bitch. Co to máš? Ty čurák jeden. O, do něj. No a ty hovno vyvalené v prachu. Vyvalej ho s tím Mariáncem. To sme, kedy sme to testovali tu onu? Co? Mapu, aby sme boli v tom kameňolome. Včera, ne? Či? No, asi jo. Magic tam bol. Autovraky, že? No. Počkaj, No. ty si asi v kameňolome nebol. Jo, byl jsem tam. No. Já jsem všude. Ja tam s Josemitom kukus furt hondím. A tam toto Majky mi písal, že som lamák, že iba furt blokujem. Kto bol tretí? Morrison. Na budúce snáď budem ja šoferovať a ty sa len kúkať. To se s ním nestane. Si potřebuji vydělávat.
Ale výhru dostal Boker, jo. Dneska dostane ve skvělé. Koľko si dostal? Nic, zatím to zápis. A? Uvidíme. Bez tak to bude 100 000. To dělá Alda. Počkaj, No. další. Vyhráno závodu 5. Tak se podíváme. 20. 86. Utraceno za novináře 115 000, za právníkov 123. Dostal jsem mega. Takže první místo mega a půl asi. Tretie 500 000. Jo, tak mega je dobré. A na to, že je to tak dlouhý, to mohlo být 3, 4, 5, 10, 20. No hej, jasné. Jednou jsem měl nějaký race na LV, takový mini okruh s hotringama. Trvalo to asi 25 minut a dostal jsem 5 mega. Poď ešte závod bridge Nejdu bridge. a ukončím video, aspoň ja idem. To som zvedavý, že či to vyhrám. Soukaž sklára. Som 5. Zatiaľ ešte jednou dňa, no tak štvrtý. Undertakers sa nejako. Aha ne, to není to boha i s Pitrasom. No tak to jsou největší pokéři z celého serveru. Normálne prišiel ma jebnú o zabradle. Tam sa niekto bokom. Retri. Uhni. Již 117 minut probíhá noční závod posa. Ne, strom. Jediný strom na strede a ja do ňo nabúram. A kdyby si chtěl, tak se netrefíš. Ne, ja keď vidím nejaký predmet na strede, tak ja sa neviem rozhodnúť, či ísť do pravej strany, či do ľavej. Aha. Tak to rovno do ňoho napálím. Čtvrtý kolo. Dáme čtvrtý kolo. No, ja by som šiel. Ale už zavodiť, víš co. By som zobral Infernusa z firmy. Aha. Já bych si vzal z Buheta Sulice. Ne, nevzal to srač. Nechápu, jak to dal. No, ja už som ten závod skončil. Som sa prevrátil. No, už je konec akce. Tak, ja už by som ukončil toto video. Keď sa vám páči, like. Keď sa vám nepáči, tak... Tak odběr. Ne, tak sa schovajte pod paplón. Ale odber môžete dať furt. Aj odber na Shadowho kanálu. Který nemá. Však si hovoril, No, že budeš mať. Vlastně mám. Já už jsem tam donete. Však ty by si mal natáčať video, víš co? Nějaký videa to mám. Porno. To ne. Už takový úplně. Tak, my sa s vami lúčime a uvidíme sa na budúce. Čaute. Čau.